Vítá vás True School Stories, podcast žáků školy Ždírce nad Doubravou. Dobrý den, vážení diváci. Do dnešního podcastu přijala pozvání paní učitelka Markéta Zrzava. Dobrý den. Dobrý den, děkuji Kubo za pozvání. Mohla byste se nám prosím krátce představit? Tak já učím zde na zdejší škole, učím zde dějepis a český jazyk a také zde působím jako výchovná poradkyně. Víme o vás, že jste uspořádala putovní výstavu pod názvem Návraty lidických dětí. Mohla byste nám ji prosím krátce přiblížit? Tato výstava, jak znělo, se jmenuje Návraty lidských dětí, jedná se o putovní výstavu, která vlastně vypráví o osudech dětí z nacisty vypálené české obce Lidice a vlastně tuto výstavu tvoří 9 panelů, kde na těchto 9 panelech se můžou žáci vlastně dozvědět za pomoci fotografií a textu informace vlastně o lidických dětech, které buď válku přežily, a nebo vlastně válku nepřežily, a o jejich osudu. Jak vznikl tento nápad? Tento nápad mě přivedla jiná paní učitelka, která mě poslala e-mail, že je možnost si tuto výstavu zamluvit, a já jsem této příležitosti využila. Protože si myslím, že je potřeba vlastně tyto osudy připomínat. Jak dlouho výstava potrvá? Výstava potrvá pouze 14 dnů, což si myslím, že je docela dost krátká doba. Už vlastně běží zde od pondělka od 4. března a bude ještě vlastně k dispozici do pátka 15. března, kde žáci mají možnost vlastně na těch panelech si pročíst osudy těch dětí a vidět vlastně, jak ty děti i vypadaly, a jsou dokonce k této výstavě i dvě verze pracovních listů, aby i žáci vlastně měli možnost napsat svůj vlastní třeba názor, a můžete vlastně se i seznámit i se záznamy přeživších dětí, kteří vlastně vzpomínají na to, jak to probíhalo v těch Lidicích toho 10. června a jaký byl vlastně jejich další osud, když třeba žili v té německé třeba rodině, kde byli na převychovávání. Co je záměrem této výstavy a kde všude je k vidění? Tak záměrem této výstavy je přiblížit nejenom osudy vlastně těch lidických dětí, ale vůbec vlastně situaci, která byla u nás v době druhé světové války, když u nás došlo k atentátu na Reinharda Heydricha, a jaké byly vlastně osudy české obce Lidice, ale je potřeba i připomenout vlastně osudy i obce třeba Ležáky, protože podobný osud, jaké měly Lidice, měly i ty Ležáky. Jak se dostala k nám do školy? Prostě jsem ji přivezla autem a pan školník nám ji zde nainstaloval a je vlastně možnost, můžete se na ní tady podívat nahoře na 3. patře, tady 3. pavilonu. Jak blízké je vám toto téma výstavy? Tak, jelikož jsem učitelkou dějepisu, tak toto téma je mi docela dost blízké. Zajímá mě vlastně ta situace z té druhé světové války, nejenom vlastně osudy Ležáků nebo Lidic, ale i třeba téma holokaustu. Jak trávíte svůj volný čas a máte nějaké koníčky? Tak, volný čas trávím. S přáteli, s rodinou, ráda chodím na dlouhé procházky, nebo jezdím na kole, nebo si jdu zahrát volejbal, nebo taky, když chci si odpočinout, tak si třeba odpočinu u nějaké pěkné knížky. Blíží se nám Velikonoce, jak se na ně těšíte a jaký k ním máte vztah? Velice se na ně těším a jakým k ním mám vztah, patří vlastně vedle Vánoc k druhým asi nejdůležitějším svátkům v roce.
možná k těm nejdůležitějším, protože jsou spojeny vlastně s ukřižováním Ježíše Krista a asi tak. Máte nějaké domácí mazlíčky? Měli jsme psa Maxe, drsnost toho jezivčíka, ale bohužel už je to asi 10 let, co už ho nemáme, takže žádné další zvíře už jsme si nepořídili. Děkujeme, že jste si na nás udělala včas čas a tohle by bylo ode mě vše. Naschledanou. Děkuji za pozvání, Kubo.